Jeden člověk sestupoval z Jeruzaléma do Jericha a octl se mezi lupiči. Ti ho o všechno obrali, zbili, nechali na polomrtvého ležet a odešli. Náhodou sestupoval touže cestou nějaký kněz. Viděl ho, ale vyhnul se mu. Stejně i jeden levita přišel k tomu místu. Viděl ho, ale vyhnul se mu. Také jeden Samaritán přišel na své cestě k němu. Viděl ho a bylo mu ho líto. Jejka, není vám zima, chlapi jedný? Není, no, nás zažije Jabčák. A kde máte tady Jabčák? Tady. A tady no, je. Jo, no, tak. Takže takhle. Normálně. No. Já už tady jsem 7. rok. Mě propustili od prvního stavu, ne? Já blázen starý si zahanbil jet dom. Nejel jsem dom, musel jsem Pardubicí, tam jsem byl půl roka. Ne? Tam jsem zbrabčil. Já bych to měl psát. Jsem prožil za tých 90. prvního roku. Jom. Čiže prožil. Nikdo mi nechce ošetřit, bo já nemám tu průkazku, nebo co to je vůbec. No, na pojištění. No. Nevadí. To radši zdechnem tady. A že by se s ním skončilo, co říkáš? No. Musím popřemýšlet. Nocležna se otvírá v 6 hodin večer. Člověk přijde, zaplatí 10 korun, pokud nemá, dostane nějakou práci. Je tady prostě nějaký domovní řád. Pokud ten dotyčný není ochoten prostě podmínky dodržovat, tak nemůže tady bydlet. Tady svoje zaplatí, udělat ty rajony, tady se může navařit, tady prostě má všechno, může říct. Oblečení všechno, všechno má čest panu vedoucí. My můžeme děkovat tady, že máme takového hodného pana vedoucího. My můžeme ne ruky líbat. Ne, no, všichni tady jsou, to můžu klidně říct. Animátorů je 6, řídí činnost noclehárně, vstup do noclehárny. Zajišťují, aby teda dostali polívku, kontroluje, jestli lidi přicházejí v pořádku. Nesmí prostě opilé. Máme smutek tehdy, když se nám nedaří člověka vytáhnout z jeho bídy. Zažíváme radost tehdy, když nám přijde pohled od někoho, kdo tady chodí nebo bydlel. Máme radost z toho, že chlapi jsou schopni si uklidit tak, že mnohdy by mohli jít příkladem lidem daleko v uvozovkách civilizovanějším. Myslím si, že ve své práci mám určitou výhodu v tom, že sám jsem byl v životě v takové dost těžké situaci. Jak se říká, prožil jsem si svoje peklo. A můžu říct, že v podstatě na základě toho možná lépe rozumím těm našim lidem, o které se staráme. Tento člověk, a to může být jakýkoliv člověk, jo? Já když jsem třeba tam mluvil s doktorama, s inženýrama, který bohužel se stali bezdomovci a jinými, to nemusí být lidi, kteří nemají vzdělání, že jo? To jsou zlomený lidi. Lidi, kteří jsou zlomený životem a prostě nějak si s tím nedokázali poradit a nikdo nebyl poblízku, kdo by jim pomohl. Ze začátku vlastně o charitě málo kdo věděl vůbec, co to charita je. Že jo? Když třeba jsem potkal, jednou si vzpomínám jednoho kněze, že dělám v charitě, on poví, aha, tak ty prodáváš knížky. Víte? Jako to, že charita je láska, že to je služba druhým, že to je oběť, že, jo? Že tedy charita má pracovat všade tam, kde se lidi dostanou někde na okraj společnosti. Maminky na ulici, jo? S dětskama, kteří nemají kde jít. My jsme odevřeli domov, ale to je všechno málo, že jo. Pravoslavené Zdislavy, to je potřeba, kdyby tady byly ještě dva domovy takové to otevřené, tak je to stále a stále málo, že jo. Náš dům
je opravdu pro maminky, které jsou v tísni. Buď to jsou to mladé děvčata, které jsou v jiném stavu a když to svěří svým rodičům, tak maminka řekne, s tím parchantem mi tu nechoď, běž a vem si to. Ale také jsou tu maminky, které přijdou s problémem, že je manžel vyhodil a skutečně nemají kde jít. Jsou tu 4 animátorky, které se střídají na směnách a právě mají náplní práce, aby se o ty maminky tady o tyto věci starali, aby je sledovali. Najednou já jsem začínal vidět člověka a milovat člověka takového, jaký je, bez nároku, že by musel být jiný. To znamená, já najednou jsem se díval na člověka ne kriticky, ale z pohledu toho, že to člověk je to jeho život, že mu nesmím brát jeho svobodu, že ho musím milovat takové, jaké je a že se mu nabízím v tom. A jestliže on chce přijmout moji nějakým způsobem pomoc, že tedy tady jsem. Já myslím, že to vychází jako to dění a ta práce, v podstatě z každého člověka, který je zaměstnancem nebo nějakým způsobem spolupracuje s tou charitou. Řekl bych, že každý člověk, který je účasten takovým dění, tak musí cítit sounáležitost s tou prací. Nemůže očekávat, zvlášť v současné době, nějakou finanční enormní odměnu, za kterou by byl uspokojen. Čili ta práce, kterou vydává, je podstatně víc, než to, co sklízí finančně. Děvčata tady chodí hlavně jako na těhotenské testy, to znamená, že tady přicházejí ve chvíli, kdy něco se v tom jejich bezvadném životě zkomplikovalo. V podstatě ty holky, když tady jako přicházejí, se tady vracejí se zpátky, jo, protože to jejich období dospívání je pořád jako plné problémů. Mně připadá jako důležité, aby v tom období jako toho dospívání měli prostě někoho, s kým si můžou povykládat jako o problémech, které vlastně si netroufají jako říct lidem, jako rodičům nebo třeba ve škole jako pedagogům. Je potřeba pro onkologicky nemocné lidi, kteří nějakým způsobem jdou do nemocnice, že jo, a z nemocnice se nemůžou vrátit, prostě nemají kam, protože mají tuto nemoc. Někdy člověk může být i v rodině opuštěný, má třeba určité zázemí, ale to zázemí se mu vzdálilo, má rodinu. Někdy se to také může projevit i tím, že ta rodina nestačí na toho klienta, že diagnoza už je v tak pokročilém stavu, že potřebuje intenzivnější péči. To znamená, kdyby se někdo od něho z rodiny staral, tak by musel přerušit zaměstnání a podobně. Takže i pro tyto případy zde tady jsme. Předtím jsem dělala s dětmi v IMCE v Praze. A předtím v nemocnici na chirurgii. A do charity jsem chtěla jít, protože tady je takové domačtější prostředí. A protože chci pomáhat lidem, kteří to potřebují. S tou léčbou fyzickou přistupuje i ten vztah lásky. Lidé, kteří v té charitě jsou a pečují o nemocné, tak jak si to dělají proto, že to dělají pro Boha. A proto ten vztah jako je daleko trvalejší, než kdyby to dělali pouze pro lidi, protože v lidech se mohou zklamat. Jsem spokojená a přála bych každému, aby na stáří se do takového domu dostal. Tady je všechno. Teplo, čisto,
nákupy, ošetření. No já myslím, že tu jsou spokojení všichni. Nabídku té charity jsme přijali jako celá rodina, nastěhovali jsme se tady do toho domu a snažíme se tady vytvářet takové prostředí, aby to byl opravdu dům pokojného stáří, jak máme v názvu. Máme tady dvě pečovatelky. Jenom ve všední den a soboty, neděle se vlastně o ty staré lidi musí starat hlavně rodina. Třeba vypomáháme vlastně i my. Máme tady novou paní vedoucí, ano. Velice se o nás taky stará. A víme prostě, že tady ve dne v noci někdo je. Kdyby bylo potřeba, že paní vedoucí, tak zavoláme. A pro radost tu máme její děti. Je veselo, já je ráda vidím. Tak zpočátku to bylo takové oťukávání z obou stran. Vlastně ti starší lidi byli zvyklí na takový klid, nic se tady moc nedělo. Teď tady občas bouchnou dveře, proběhnou děti, zaštěká pes a myslím si, že jsme si obě strany na sebe zvykli. Ty naše děti tak nějak získali dost ty starší lidi tím, že když má někdo narozeniny, tak vezmeme kytaru, flétny, jdeme zaspívat, popřát a ti lidi jsou šťastní, mnohdy pláčou, mají vlastně slzy do očí. Když chodím do vězení, že jo, tak mi říkali, jak ty se s nima můžeš bavit, s těma lidma. I to jsou vrahové. No tak já jim vysvětluju, že ano, že tu vraždu tedy já nenávidím. To zlo já nenávidím. Ale ty lidi, jestliže jim chci pomoct, musím jít rád. Ty lidi takový, jaký jsou. Bohužel tohle to se nerozlišuje. Prostě ubližuje se tomu člověku ve chvíli, kdy on je v největší situaci zla a pokušení a v největší situaci, kdy je mu potřeba pomoct, tak v této situaci sklame člověk, ještě ho víc ušlápne, ještě ho víc odkopne, místo, aby v této chvíli mu pomohl. Chtěl bych těmto lidem vždycky nabídnout tu pomoc, ale to neznamená, že když se s nima kamarádím, že mám rád to zlo. To opravdu ne. Tady jsem 5 měsíců. Pracoval jsem u bezpečnosti. V roce 90 jsem byl odměněn z krády vykrádání bytu. Když mě zavřeli, jsem to trestal asi tím podruhé. Dostal jsem 5,5 roku, což je dobře. Pocházím z romské rodiny a... Jsem byl v dětském domově. Tak jsem spáchal trestný čin. Tak když jsem dostal 10 roků, že? No a byl jsem v hrozné psychické situaci, prostě jenom tabletky od nervů a prostě jsem byl takový akorát, že jsem si chtěl spáchat sebevraždu z toho všeckého. No a najednou jsem, když jsem přišel tady do Havlonic, jsem už uslyšel v rozhlasu, že je setkání jako s duchovním, že jo. A pak se ozval jakýsi zajímavý hlas ve mně a zájem o tyto lidi by měl nabýt daleko více, spíše celospolečenského charakteru a neponechávat tohle tu činnost starosti o lidi, kteří jsou ve výkonu trestu a propuštění z výkonu trestu pouze na institucích, jako jsme třeba my. Pan Korbela vlastně vešel s námi ve styk tady z věznici už v roce 1991 a od tohoto data charita tady začala svoji činnost. Byli jsme tady i problémové odsouzené, kteří právě díky tomu, že docházeli na tyto, bych řekl, pohovory, rozhovory, takže se nám nějak tak sklidnili, v klidu si rozebrali ty svoje problémy a možná získali i náhled. Doufat a jít, jednou budem dál já. Ono stáří je velice těžké a lidé, kteří musí snášet utrpení stále a jsou uzavřeni třeba jenom v malém prostoru a nemůžou ven někdy i několik měsíců, i let bohužel, tak to je pro ně asi to nejtěžší, že ten kontakt s člověkem potom je úplně jiný, že jsou náladoví někdy, že někdy nás vítají jak sluníčka a někdy je to hrůza.
No, když se rozejdeme odsud, tak jdou do domácnosti těch klientů, o které se staráme. No a dělají všechno potřebné, co tam zrovna je. Zdravotní sestry se starají o tu zdravotní stránku, že převazují a píchají injekce, a jak si navazují kontakty s lékařem a tak dále. No a ty ošetřovatelky už se starají o ten zbytek. Já jsem zdravotní sestra, před rokem jsem odmaturovala a předtím jsem dělala taky zdravotnickou školu 3 roky. Takže jsem dohromady 7 roků byla vlastně ve zdravotnictví v nemocnici a ta práce mě opravdu baví, protože vím, že to práce je rovnou i moje jako poslání. Snažíme se jim zpříjemnit jejich stáří a jejich mnohdy dost svízelnou situaci a také někdy pomáhat rodině, která už je při ošetřování nemohoucích unavená nebo vyčerpaná. Někdy, když přijde i okamžik smrti, tak mají problémy, bojí se toho a nevědí mnohdy, jak reagovat, protože celou tu dobu minulých let vlastně tito lidé byli uklízeni bokem, takže doma se neumíralo, doma se nerodilo. Takže tak nějak ten okamžik jak zrození, tak smrti bychom tak nějak rádi viděli, že se vrátí opět zpátky do rodiny, k lidem. Nejhorší na této práci asi pro mě, když budu upřímná, bylo i vlastně pro ty lidi přijmout se navzájem. Tím, že jsem tmavá, tak někteří lidi mi zavřeli dveře, nechtěli mě pustit, takže toto je asi pro mě, ale i pro ty lidi, hodně těžké. Romy mám rád, víte proto, protože mě vždycky vadilo ta obrovská kritika, ty darebáci, ty lumpové, jo, ty krázlové. A prostě není to tak, že oni jsou jenom špatní. Není to tak, že oni jenom nějakým způsobem tady vytvářejí něco negativního. Ano, ne, že by, ne, ale jsou tady i přednosti těchto lidí a kdyby my jsme skutečně využili těchto jejich předností, toho, že oni rádi tancují, zpívají, že jo, hrajou, tak jak my třeba řešíme tu romskou etniku v naší škole Přemysla Pitra. Takže tam se rodí vlastně nová inteligence romská, s kterou už může se potom začít nějak hovořit. Když člověk se postará o jejich děti, tak oni jsou zase velmi vděční. Oni jsou hrozně vděční, že jo? A oni by udělali pomyšlení a tyhle ty Romy skutečně, já si nemůžu pomoct, ale prostě já jim mám rád. Oni mi i jednou nabídli, že mě budou chránit, že oni by se tím... Nese jméno Přemysla Pitra. Byl to evangelický kněz, který celý svůj život zasvětil tomu, že pečoval o bezprizorní děti nebo o děti, které nějakým způsobem potřebovaly pomoc. V naší škole jsou většinou romské děti. Jsou kulturně odlišní. Prostě jejich život je naprosto jiný než život náš. Jsou ve škole neúspěšné. V běžných školách jsou prostě neúspěšné. A dokonce se dějí v tomto státě i takové absurdity, že dítě v první třídě, když je v ní 14 dní, tak po 14 dnech se ocitne ve zvláštní škole ani neví jak. My víme, že ty děti jsou inteligentní, že jenom potřebují speciální péči, aby se mohly vyšvihnout, aby mohly dokázat to, co naše děti. Všichni si uvědomujeme, a nejenom my, kteří jsme tady, že ta škola nemusela vůbec být. A že to je zázrak, že ta škola vůbec funguje.
a že to stálo nesmírné úsilí lidí, kteří tu školu tvoří, a nejenom jich, ale třeba charitního ředitele a vůbec lidí na charitě, protože charita je zřizovatelem té školy. Jak říkala paní ředitelka, my máme převážnou většinu romských dětí. Znamená, jsou to děti temperamentní, živé, rady zpívají, takže to už prostě vyplyne samo o sobě, že mají vztah k té hudbě. Kdykoliv si můžou ty děti ty fletničky půjčit domů, školní fletny, takže oni spískají i doma. No a už tady rodiče na nás někdy přijdou, že to není k vydržení, že přijdou domů ze školy schlétnou a prostě pískají celý den. A tahle ta práce se nedá brát jenom jako práce, tohle to je poslání. A lidi, kteří tady pracují, to jsou lidi, kteří to bezmezně chtěli dělat a důvěřují tomu, že to má smysl a je to součást jejich životní cesty. Já jsem učila kdysi na zvláštní škole a zažila jsem tam případy učitelek, které křičeli po romských dětech, nesahej na mě, nebo ty smrdíš, běž ode mě dámo. Tady to není možné, prostě to děcko je děcko. A i když vím, že prostě ho rodiče neumijou za celý týden, já ho musím pohladit, já ho musím chytnout. To děcko to prostě potřebuje. Já mu nemůžu dát najevo, že je jiné, že prostě ho nemám ráda. To je dítě tak jako každé jiné. Také jeden Samaritán přišel na své cestě k němu. Viděl ho a bylo mu ho líto. Přistoupil k němu, nalil mu do ran oleje a vína, obvázal je, vysadil ho na svého soumara, dopravil do hostince a staral se o něj. Druhý den vyňal 2 denáry a dal je hostinskému se slovy: starej se o něj a co vynaložíš víc, já ti to doplatím, až se budu vracet. Co myslíš? Kdo z těch 3 se zachoval jako bližní vůči tomu, který se octl mezi lupiči? On odpověděl: ten, kdo mu prokázal milosrdenství. A Ježíš mu řekl: jdi a jednej také tak.